Dog trekking je kinologický sport, kdy psovod se svým psem nebo psy překonává extrémní vzdálenosti v určitém časovém rozpětí. Psovod se orientuje dle mapy a musí projít všemi kontrolními body, musí být vybaven předem stanovenou povinnou výbavou a pes je vždy upoután, nesmí být tedy na volno. Byly připraveny tyto tratě. Za A long 88 km královská disciplína, kdy nejvzdálenějším bodem bylo Pilské údolí u Boskovic. Nejrychlejší závodník ze všech kategorií stihl trať uběhnout za 10 hodin a 59 minut. Za B mid 43 km, též dog maraton, patří do samostatného seriálu mistrovství České republiky v dog maratonu. Za C short 23 km, jedná se pouze o doprovodný program závodu. Dog trekking za pokladem Voka čtvrtého pořádáme již čtvrtým rokem a je jedním ze seriálů závodů mistrovství České republiky v dog trekkingu. Letos se ho zúčastnilo téměř 200 závodníků se svými psy.